Jak se vám líbí mé prostírání? Mně to přijde tak, jak krčmové. Mně to taky to mese, jako keby som žula papír. Jsem myslela, že oči mi vypadnou. Tak štiplavé, ďalej se to už ani nedalo jíst. Já už tiež mám svoje roky. Papričky nebyly až tak štiplavé, podle mě spíše afektovaly. Bez servítky, dnes o 17.50 na Jojke.